Chtěli bychom vám dnes vyprávět o jedné porážce. O porážce je asi líp povídat si intimně a nepříliš nahlas. Nicméně by se o ní nemělo mlčet. Tahle je stará přes 700 let. A dalo by se říct, že se nás už netýká. Jenže každý z nás zažil nebo zažije, ba dokonce právě teď zažívá svou bitvu na Moravském poli. Bitvu, v níž byl poražen. Vyprávět si o vítězstvích je krásné. Vyprávět si o porážkách je nezbytné. Jste připraveni? Tak tedy intimně a nepříliš nahlas. Na den svatého Rufa na poli moravském krev česká tekla proudem až růžověla zem. Krev česká tekla proudem až růžověla zem. Tam české pluky stály, Otakar vedl voj. O slavný český králi, toť poslední tvůj boj. O slavný český králi, toť poslední tvůj boj. Moravské pole začal už 2 roky předtím, pane. Notář království českého. Už v roce 1276. Už tenkrát stála vojska Rudolfa Habsburka a tvého otce proti sobě. Na Dunaji, nedaleko Vídně. Ten den svatého Rufa začal už tenkrát, 2 roky před bitvou. Po boji je chytrý každý. Václav II., český král. Nedělám se chytrým, pane. Ani pro mě to není lehká vzpomínka. Vypravuj. Pravdu. Jen to, co jsi sám viděl. Jsem člověk církve, pane. Viděl jsem spíš pečetění listů, než ruch vojenských táborů, který tě zajímá jistě nejvíce. Jsi přece dědic Přemysla Otakara II., jeho štítu i jeho přilby. I jeho srdce, vím. Musel už tenkrát myslet na tebe. Bylo ti 5 let. A on se vzdával příliš mnoha hodnot, než aby nemyslel na syna. Jen co jsi viděl. Ano, ovšem, promiň. Tak tedy tenkrát vojska ležela proti sobě plných 5 neděl a dělil je jenom Dunaj. Široký, pravda, v těch místech široký. Nás ubývalo. Na Rudolfově straně táhly se večerní ohně do nedohledna. Mohla to být lest? Zapalovat mnoho ohňů a klamat tak nepřítele, to se přece dělá. Jistě. Ale Přemysl Otakar byl velký vojevůdce a byl by rozeznal klam. Čas od času připojilo se k nám jenom pár zubožených jezdců, co kdesi daleko po proudu či proti němu překročili Dunaj, prchajíce z Rakous, Štyrská, Korutan, Kraňská a krajiny Pordenone. České posádky opouštěly i města tak pevná, jako je Štyrský Hradec a probíjeli se k nám jako štvaní vlci zemí z ničeho nic nepřátelskou. A ti, co ještě před měsícem ujišťovali českého krále svou nekonečnou věrností, přijížděli s rozvinutými praporci do Habsburkova ležení naproti za Dunajem. Přemyslovo panství v alpských zemích tálo před očima jako jarní sníh. Proč? Byla příliš tvrdá ta česká vláda? Každá cizí vláda je tvrdá. Šli přece pod jinou cizí vládu. Proč jim ta Rudolfova byla přijatelnější? Každá nová vláda se zdá přijatelnější. Nikdo. Nikdo nezůstal věrný. Některá města, nejdéle Vídeň,
Ještě tenkrát na Dunaji měl Rudolf v zádech Vídeň v české moci. Ale to bylo všechno, pane. Proč nedošlo k bitvě? Nevím, pane. Ptáš se příliš mnoho. Nevěřím, že se otec zalekl množství. Byl nejstatečnější ze statečných. Umřít je snadné, říkal. Umřít je nejlehčí. A odhodlal se k trpčímu údělu. Mnozí si odechli. A věř, pane, nebyli nestateční. Proč tedy nepodstoupil boj Rudolf? Bál se. Co? Co myslíš, bál se? O Rudolfovi se říká do dneška, že se nebojí ničeho, krom vydat grošík navíc. Odpust, že tak mluvím o tvém tchánovi. Proč se tedy nepostavil přilba proti přilbě? Říkal se lecos. Ale já myslím, že prostě nechtěl bojovat. Mohl-li všeho, oč usiloval, dosáhnout bez boje. A dosáhl, pane. Viděl jsem na vlastní oči Přemyslovo pokoření před Rudolfem 2 roky před bitvou na Moravském poli. 25. listopadu 1276. Padal déšť se sněhem, ani počasí nebylo vlídnější než osud. V té době byl ještě Rudolf Habsburg pro české vojsko jen obejda, který se neprávem vetřel na říšský trůn. Král z Nemanic, podporovatel zemských škůdců, záviše z Falkensteina například a ostatních vítkovců, kteří se drze, tak se to tenkrát říkalo, drze postavili proti svému panovníku. A před tuhle bledou chmelovou tyčku, před toho hraběte odniku, to němž bazilejský biskup řekl Bože na nebesích, chraň si svůj trůn, nebo ti ho ten chlap zasedne. Před toho šel sklonit koleno král železný a zlatý, štít křesťanstva, jehož jméno vyslovovali s obdivem a úctou v Kastilii i Cornwallu a s posvátnou hrůzou si je šeptali u svých ohňů i hordy Nogaje chána jako jediné evropské slovo, které se vůbec probilo do jejich povědomí. Když tenkrát přistávala Přemyslova loď, čekal na nás nepřehledný zástup panstva i žoldnéřů, opilých vítězstvím. Není snadné, věř, být členem takového poselstva. Byli jsme nepatrný hlouček uprostřed nepřátelského moře, lidé různí a rozdílní. Mnozí by v časech míru některým svým spolujezdcům ani ruku nepodali. Ale v té chvíli jsme každý cítil rameno svého souseda. Byli jsme jedno srdce a jedna duše. Dbali jsme, aby i koně našlapovali zvysoka a hrdě. Dokonce i mě schránky s pečetidly za sedlem řachtali spíš zvukem bojové sekery. A přece jsme se jeli pokořit. Přemysl vešel do Rudolfova stanu, šel živým, rychlým krokem, korouhevníci za ním. Zastavil se hned za vchodem, rozhlédl se přítmím a našel. Stály tam blízko vchodu všechny ty opory českého panství v alpských zemích. Kolikrát jenom přísahali věrnost a byly časy, že ji dokonce i drželi. Nespletli jste si správnou stranu Dunaje, pánové? Zeptal se lehce, jako by se ptal, jak jsou spokojeni se svými novými psy. A bylo potřeba pokleknout. Právě v té chvíli, snadže vlhký sníh na střeše stanu byl příliš těžký, ale spíš jeden z našich přidupl nohou stanový dílec, právě ve chvíli pokleknutí zakymácela se najednou jedna strana stanu a kdo si vybíhal ven? I sám Rudolf pohlédl starostlivě vzhůru a Přemysl Otakar, ničeho si nevšímaje, huhlal zatím slova svého pokoření. Skončil dřív, než se strop stanu uklidnil. Rudolf pak vstal, nabídl mu paži a slavnostně pozvedl. Přistoupili korouhevníci a 5 korouhví jedna za druhou přecházeli do rukou římského krále. Korutany, Štyrsko, vévodství rakouské. Moravskou orlici a českého lva Rudolf chvíli potěžkával, jako by váhal. Ostatně možná, že ti o tom vyprávěl. Nevyprávěl o tom nikdy. Je mlčenlivý, o toho ctí.
Ale nepochybuji, že ani on na tu chvilku ve stanu před Vídní nezapomene, co bude živ. Neptal jsem se tě, co jsi myslel nebo myslí Rudolf. Chci znát, co jsi viděl. Už toho není mnoho. Vrátil Přemyslu Otakarovi korouhve českých zemí a ten je podal dál svým korouhevníkům. Spolu a vedle sebe vyšli ze stanu. Vítal je jásot shromážděných davů. Rudolf zvedl Přemyslovu ruku na znamení, že říšská kladba je zrušena. A přece oba už v té chvíli věděli, že pokořením před Vídní jejich utkání nekončí. Oba už museli vědět, že jednou přijde Moravské pole. Rudolf ještě zamával na rozloučenou. Pouhé dvě korouhve se vracely zpátky, ale ještě vlály pyšně. A Přemysl Otakar se smál. Vyprávěl si s ostatními jezdci, jak se ve chvíli pokleknutí zakymácel stan. Překřikoval hluk okolo. Mluvili česky a dav jim nemohl rozumět, ale český král se smál. A to bylo srozumitelné všem. Nevěřím. Bylo to tak, pane. Nevěřím, že otec mohl být tak malicherný. Odevzdat víc než polovinu své moci a slávy a pak se těšit z hlouposti, která nic neznamená. Nevěřím, že byl tak malý. Lžeš. Pravda. Možná, že to byla náhoda. A možná jenom malicherné gesto, jež neměnilo nic na kruté skutečnosti. Ale najít v té chvíli něco, cokoliv, nad čím se lze smát i ve chvíli porážky, k tomu, pane, myslím si, je zapotřebí síly. Viděl jsem všecko, pane. Všecko. Těžký jezdec z vojska Přemysla Otakara II. Pravdu. No. Tak tenkrát na svatého Rufa leželi jsme nad Moravským polem už třetí den. A to byla ta chyba. To byla chyba, pane. Neptám se, co byla chyba. Chci vědět, co jsi viděl. No samozřejmě. Třetí den dochází všecko. Píce pro koně, není co jíst, musí se vyrazit do okolí. A to byla ta chyba, pane. Hodně pánů se den předtím rozjelo, ale vraceli se těžce, moc těžce. Taková uherská jízda není k ničemu v pořádné bitvě, ale řeknu ti, když se vojsko trochu rozptýlí, a to už se muselo skrz to pícování. Byli jsme těmi lotry obklopeni, hned byli tu a hned zase tady. Mnozí páni se prostě vůbec nevrátili, ne, že by je uhoři snad pobili, to ne. Ale museli ustoupit a postavit se k obraně na nějakém vršku, pár jezdců, rozumíš? A kolem moře uhrů. Naše polská lehká jízda musela z toho tahat hlouček po hloučku a to síly nepřidá. Celou noc se někteří vraceli a šli ráno před bitvou rovnou k pobožnosti. A pak bylo vedro. Už jsem říkal, jaké bylo vedro? Ne, to si neříkal. Nepředstavitelné. Den za dnem do stanu nikdo nechodil ani spát. Chlapi jezdili nazí a v ruce meč. Chceš říci, že šli do bitvy nazí? Ne, ne, to ne, pane, do bitvy nikterak. Jenom chci říct, jaké to bylo zrovna v ten den. Nikomu se nechtělo natahovat na sebe pancíř holeně, železo rozpálené. A to bylo ráno, pane. Všichni si říkali, že bitva by se měla svést časně, pěkně za svěžího vzduchu. Jenže bohoslužby se protáhly a potom každý čekal na poslední chvíli. A tak se pořádný šik ustavil až kolem 10. Co král? Stál v čele. Uprostřed šiku, jak se sluší na krále. Kolem něho všech pět korouhví. Všech pět, pane. Aby Rudolf viděl, s kým má tu čest. Šik byl pořádný, ta naše železná stěna musela vypadat hrozivě. Vlastně nechápu, jak jsme mohli prohrát. V těžkých koních jsme na tom byli líp. Kryté koně tenkrát rozhodovali boj. Heslo bylo Praha. Zelené kříže přes prsa a na zádech. Ti naproti měli kříže červené. No a
Pak to začalo. Nejeli jsme prohrát, pane. Žádný rytíř nejede prohrát a v krytých koních. To už jsem říkal. Ano, to už si říkal. Trouby a bubny, však to znáš. Či vlastně neznáš. Ještě jsi nebyl ve velké bitvě. Jsi ještě mladý. To zkrátka zatneš zuby a myslíš jenom na jediné. Nezůstat vzadu, pane. To je důležité. Ti přední víří prach. A tenkrát zvlášť při tak velkém suchu se prach zvedal v oblacích. Co král? Jel jsem jen kousek vlevo od něho. Slyšel jsem pořád jeho trubače. Ale pak už neslyšíš nic. A vidíš leda toho před sebou. Sám křičíš Praha. A přilba tě ohlušuje. Vrhli se na mě hned dva v takových lehčích brněních. Tak jdu po sekeře. Když jsem vyřídil jednoho z nich, druhý se ztratil. A to je velká chvíle pro rytíře. Vítězí a proto se mu zdá, že vítězí celé vojsko. Drál jsem se kupředu tam, kde jsem před chvíli viděl Rudolfovi praporce. Ale v tom prachu za chvíli nevíš, kde je vpředu a kde je vzadu a... Nejhorší bylo to horko. A najednou se zvedl křik Rým. Já byl sám uprostřed červených křížů. Stočil jsem koně do nejhustšího oblaku a měl jsem jedinou myšlenku ven z toho zmatku, aspoň trochu vidět, aspoň trochu se nadechnout. Podařilo se mi to až kdesi u slepého ramene Moravy. Tak jsem potkal pár těžkých jezdců pána z Dubé, jeli jsme na sever a všichni jsme věděli, tohle je konec. Náš tábor hořel a se soumrakem byla vidět rudá obloha. Co král? Zmizel. Ano, pane. Byl jsem u toho. Ve chvíli, kdy se zvedl pokřik, pokoušel jsem se vyhledat krále. Byl by musel být nedaleko mne, ale nebyl. Já tvrdím, že zmizel. A zmizel. Přemysl nemohl zemřít na Moravském poli. Nikdo z nás tomu nevěří. Prohrála to ta krysa, Milotas dědic. Lehký jezdec z vojska Přemysla Otakara II. Jen co si viděl? To bude těžké, protože podle mě rozhodlo právě, co jsem neviděl. A neviděl jsem na bojišti jízdu Miloty z dědic. Začni od začátku. No co povídat. Bitva, no. Naši těžci šli do útoku a šlo jim to pěkně, řeknu ti. Král uprostřed? Král uprostřed. Jak se sluší. Rozjeli to, že to byla radost. Kde jsi byl ty? Ve Slezských rotách vzadu. Takhle na levém křídle blízko u tábora. Měl jsem zajišťovat bok a tábor. Tak tomu aspoň rozumím. A kolik vás bylo? Právě že moc ne. V lehkých jsme na tom nebyli moc dobře. Lehký, pane, to je holka pro všecko. Někde potřebují seno a pošlo lehké. A všechno pěkně objezdit, oblídnout nepřátelský tábor a dojet pitomci opatovi pro svaté ostatky, co zapomněl ve Znojmě, to všechno musí lehcí. A když pak dojde k bitvě, kobila sotva stojí na nohou a ty, aby si podpíral. A těžci lezou na odpočaté koně a jdou do toho nejlepšího, kde můžeš získat pořádného zajatce. Byl jsi na levém křídle u tábora a nebylo vás mnoho. No ano, moc nás nebylo. Taky, aby řekl pravdu, scházeli jsme se jak šváby na pivo. Ono bylo vedro. Vedrovinech. To se snadno řekne, ale tenkrát bylo takové těžcí vedro. Těžcí se rozjížděli a říkal si, že jim to šlo. Šlo, pane, to ano. Jako když hrom bije. Jenomže potom to přišlo. Zleva, z naší strany. Z naší strany zase úhři. Pane, dostali se z boku mezi těžké a mezi tábor, jestli mi rozumíš. Ono se s tím počítalo. Proto tam taky byl, nebo vlastně měl být, Milotas dědic. 1000 jezdců, pane. Kdyby byl Milota najel do těch úhrů, tak je smetl. Jenomže ta krysa tam prostě nebyl. Věřil bys, když jsem potom utíkal, že jsem nepotkal ani jednoho z Milotových chlapů? Ti snad museli zdrhnout ještě před nástupem.
Každý potom mlel, že zrádce je Falkenstein. Jenomže ten v té bitvě nebyl a s jeho jestli nikdo nepočítal. S Milotou z Dědic jsme počítali. Tak mi teď řekni, kdo je vlastně zrádce. A dalo se to vyhrát, pane? Tvrdím, že se Moravské pole dalo vlastně vyhrát. Kdyby nebylo toho Lotra. Proč to udělal? Kdo? Milota? Říká se... Nechci, co se říká. Jenom co víš, u čeho jsi byl. Byl, nebyl. Kdo pak je u zrady? Vím jenom, co se říkal. A podobalo se to pravdě. Mluv. Říkalo se, že Milota nemohl Přemyslu Otakarovi zapomenout svého bratra. A co bylo s Milotovým bratrem? Zavřel se před králem ve věži a Přemysl Otakar dal prý tu věž spálit. Upekli Milotovi bratříčka a on na to nemohl zapomenout. Čert ho vzal, přišel nám draho, ten bratříček. Spravedlivě? Co? Spravedlivě. Odsoudil otec Milotova bratra? Kdo pak se v tom dneska vyzná? Ale vzpomenout si na to za 10 let a v takové bitvě, to je, pane, svinstvo, žádná poctivá pomsta. Co se s ním stalo? S kým? S Milotou z Dědic. Ale Bůh ví. Já na místě jeho synu bych taky rozhlásil, že tatík srazil vás. Není to žádné potěšení mít v rodině zrádce, co utekl z bitvy. Co víš o mém otci? O králi? Skoro nic. Byl kdesi vpředu. Zabili ho prý. Kdyby byl přišel Milota... Víš jistě, že ho zabili? Kdo pak dneska ví něco jistě? Říkalo se, že ho nezabili, že jenom zmizel z bitvy, jenomže to už by se dávno musel objevit. Nikdy nebylo v Čechách hůř než po Moravském poli a já myslím, že už nikdy nebude. Já věřím, že ho zabili. Milota z Dědic ho zabil. A žádný Záviš nebo Bertolt z Emmerbergu. Když někdo říká, že tam tenkrát nezahynul, to se lidi jenom tak utěšujou. A vsadil bych se, že nejvíc to roztrušujou Milotovi synové. Jsem rád, pane, že mohu říci pravdu o jezdcích Miloty z Dědic právě tobě. Milotův jezdec. Nechci, abys omlouval Milotu z Dědic. Řekni jen, co jsi viděl, to je všechno, co po tobě chci. Pokusím se, pane, ale nebude to snadné po 10 letech. Nebude snadné oddělit, co jsem viděl sám a o čem mi vyprávěli. Před námi, pane, před Milotovými jezdci se příliš o Moravském poli nemluvilo. Byli jsme ti, kteří zradili. Dnes, kdy už má člověk mysl trochu chladnou, dnes leco schápu. Král železný a zlatý nemohl přece podlehnout jen tak v rovném boji. A protože jim k vysvětlení nestačila zrada Záviše z Falkensteina, hledal ještě zradu přímo v boji. Našli v nás. Ta myšlenka se každému líbila. Milota z Dědic nezasáhl vůbec do boje se svými 600 jezdci. Zdálo se zřejmě... Milota prý měl 1000 jezdců. Sotva 600, pane. A možná ani to ne. Jenom pověst přidávala. Čím silnější vojsko, tím horší zrada. Snaž se oddělit pověsti. Nejhorší na tom bylo, že Milotovi jezdci byli vlastně z vojska Přemysla Otakara jedinými vítězi. Porazili jsme Rudolfovi jezdce. Porazili jsme je dokonale. A přece jsme právě my měli být beránky snímajícími hříchy té bitvy. Nech si ty úvahy. Jen co se stalo. Dobrá. Stáli jsme vpravo od tábora a i když se s námi Milota z Dědic neradil, přece bylo všem jasné, jaký je náš úkol. Chránit tábor před Uhry a půjde-li to vyrazit za těžkými v druhé vlně. Jenomže sotva se naši těžcí hnuli, ozval se nám v zádech křik. Za námi se vynořila hezká řádka jezdců. Později se ukázalo, že to byli chlapi z Korutan a ze Štýrska. Na ty byla mezi námi největší žízeň, pane. Ještě před 2 roky stavěli svou jízdu pod prapory Přemysl Otakara, kdykoliv je zavolal. A teď se přidali k Habsburkům. Proti takovým se dobře vyjíždí. Pan Milota dal zatroubit k útoku a rozjel se prvý. Tady, kdykoliv jsem to později vyprávěl, vždycky se ozvaly uštěpačné poznámky. Zajisté. Pan Milota dal zatroubit a rozjel se prvý, jenomže
Ti Rakušané tam prostě nebyli, nikdo je neviděl a my jsme si je prý hleda vymysleli. Já jsem je viděl, pane! Těmahle svýma očima a touhle rukou jsem proti nim tasil meč. Smetli jsme je, pane. Nestačili se ani sešikovat. Smetli jsme je jediným úderem. A kolem řev. Je neuvěřitelné, jaký jek vydává bitva a přece potom každý z nás by přísahal, že mlčel. Žádný nemlčí, pane. Zvou všichni, ani o tom nevědí. Únava v bitvě přichází brzy, pane. Ani si neuvědomíš a meč je najednou třikrát těžší. Jenom hlupáci vyprávějí o svých statečných činech během celodenní bitvy a jenom svědci v legendách vydrží tlouci mečem tak vytrvale, že se před nimi kupí hory mrtvých nepřátel. A bylo vedro. Neuvěřitelné vedro, pane. Ani jsme vlastně nespozorovali tu chvíli, kdy jsme se z pronásledovatelů stali pronásledovanými. Ještě jsme dojížděli Rakušáky a sráželi je ze sedel, když se za námi objevili Uhři. Byli lehčí a rychlejší a začali srážet ze sedel nás. Je směšné tvrdit, že Milotovi jezdci utekli z boje, pane! Porazili jsme ty Rakušany, ačkoliv jich bylo víc. Byli jsme jedinými vítězi z Přemyslových vojsk a nikdo ve Znojmě by si nedovolil říct, Milota je zrádce. Ten nesmysl se zrodil teprv v klášterních ambitech a hradních komůrkách. Říká se, že Milota z Dědic se mstil za upálení svého bratra. Bratra mu Přemysl upálil 10 let před Moravským polem. Od té doby se smířili a znesvářili 10krát. Milota byl po léta Přemyslovým kapitánem ve Štýrsku. Dělal by snad král kapitány ze svých nepřátel? Krom toho, Milota byl rytíř. Nebyl by nikdy z žádné bitvy utekl bez boje. Tím méně z téhle. Teď jsme všichni věděli, že jde o bytí a nebytí celého království. Víš něco o králi? Nic, pane. Vypráví se, že v řečišti potom... Nechci, co se vypráví. Jen, co jsi viděl. Viděl jsem ho naposled, když se rozjížděl v čele těžkých. Znal jsi ho? Znal, pane. Byl to velký král. To je těžká věc, pane. Písař nikdy z bitvy moc nevidí. Písař z tábora Přemysla Otakara II. Písař leda čeká, jaké smlouvy bude třeba napsat a na nejvýš se modlí, aby to byly dobré smlouvy, ale písař je zase v táboře a vidí leda co s kolem, může se pěkně rozhlížet na všechny strany. Bojovníci vidí jenom toho rytíře před sebou, ale uniká jim celek. Při vší skromnosti na naše řemeslo musím říci, že písaři se většinou umějí dívat a taky zvažovat viděné, pane. To je důležité. Žvaníš. Říká se, že když zpovídáš lidi, co pamatují Moravské pole, chceš vždycky znát jenom, co ten dotyčný viděl a to musím přiznat, že toho nebylo mnoho. Ale pokud by ses chtěl dovědět, jak si... Celkově, tedy já bych tak řekl v širokém vidění. Co jsi tedy viděl svým celkovým viděním? Především, ačkoliv to vypadá neuvěřitelně, tu bitvu, pane, prohrálo Horko. Proč si to myslíš? Bylo snad naše vojsko míň odolné proti vedru, než liti naproti? Habsburkům nebylo o nic kladněji. Zajisté, tak to není myšleno, i když bych si dovolil upozornit, že vojsko protivníka bylo většinou z jižních krajů, takže jaksi vedru přivyklejší. Najdeš už konečně odvahu tu svou úvahu vyslovit? Ano. V takovém vedru, pane, je těžká jízda, myslím tím kryté koně, prostě k nepotřebě. Krytí koně zpravidla rozhodují bitvu a kdyby nebylo bývalo
na Moravském poli takové vedro. Rytířská jízda by nelezla do svých krunýřů jako do rozpálených kamen. Na protivné straně rytíři také lezli do rozpálených kamen. Zajisté, naprosto správně. To, smím-li podotknout, nijak neodporuje mé domněnce. Na té i oné straně těžká jízda jaksi pozbyla svého rozhodujícího významu a naopak neobvykle stoupla úloha lehčích nebo docela neoblečených vojsk. Ano, pane, vyskytovali se tam i úplní adamité. Vždyť i písař, který nebojoval, byl blízek svléknout sutanu. Moravské pole rozhodli lehcí, pane. To nikdo nečekal a způsobilo to jedině vedro. Alespoň podle mého názoru, který ti samozřejmě nijak nevnucuji. Vedro. Zdá se, že je to jediné, v čem se shodujete. Že bylo vedro. Co jsi viděl z bitvy? Ach, takřka nic. Ztratil se mi tenkrát pultík na psaní a podezříval jsem jednoho přítele písaře, jestli mi ho neotočil. Byl to slušný pultík, žádná řezbářská práce, ale slušný pultík. Tak jsem si řekl, stejně není nic vidět, leda oblaka prachu, tak ty se mezi tím v klidu podíváš po tom pultíku. Řekl jsem si ostatně, možná, že ho ukradli v noci nějací jezdci na oheň. Ani bys neřekl, jaká je v poli neúcta k majetku. No, zkrátka hledal jsem pultík a najednou byli mezi stany úhoři. Tak ty jsi hledal pultík. Vím, že hledání pultíku ti musí připadat malicherné. Snad bych měl ještě uvést, že hledaje pultík, modlil jsem se za vítězství našich zbraní. Nejspíš ses nemodlil dost vroucně. Krále si neviděl? Ovšem, že viděl. Při ranních bohoslužbách jsem mu stál velice blízko. Jaký se ti zdál? Velice vážný a velmi statečný. Jak jsi to poznal? Byl vždycky velmi statečný. Ovšem, děkuji ti za tvé celkové vidění. Máš teď dobrý pultík? Velice dobrý. A poslyš, řekni mi, na které straně tábora si hledal tenkrát ten svůj pultík? Bylo to blízko bitevnímu poli? Nikoli, pane. Písař, kterého jsem podezříval, měl své harampádí právě na opačné straně tábora. Spíše tedy dál od bitvy. Aha, myslím, že rozumím. Já vím, že se to nezdá, pane. Ale kuchař je na výsledku bitvy možná ze všech nejzávislejší. Kuchař jednoho z českých pánů z tábora Přemysla Otakara II. To se tedy opravdu nezdá. No, jestliže se zvítězí, pane, pak je vítězství potřebí oslavit a kuchař neví, kam dřív skočit. A při porážce, pane, vytráví neméně. Připravovat hostinu a zároveň útok, to je úděl kuchařův v takové bitvě. Chci vědět, co z bitvy si viděl. Aha. Kuchař se lecos doví. Hovoří s jinými kuchaři a upřímně řečeno, málo co se mezi námi utají. Vidíme svým pánům, abych tak řekl, leckdy až do ledví. Kuchařské žvásty mě nezajímají. Chci mluvit o tom, o čem hovořili páni. Pánové těch kuchařů, pane. O čem tedy hovořili? Někteří říkali, proč se nebojovalo už před 2 lety na Dunaji. Teď, že to přece vypadá zrovna tak. A jiní si mysleli, že je nevýhodné pouštět se do bitvy a že by snad bylo líp vlákat Rudolfa hlouběji do země. Vojska se pak trochu rozptýlí, i obyvatelstvo leckoho utluče. Zkrátka, pane, je vždycky něco neblahého v tom, jestliže rytíři uvažují předem, kudy by bylo nejlepší ustupovat v případě porážky. Konec konců se to v bitvě taky ukázalo. Milota z dědic, jak každý ví, hledal ty ústupové cesty dřív, než bylo nutné.
A i kdyby se tenkrát na jeho křídle opravdu objevili nějací Rakušané, je přece jisté, že Milota se neměl co pouštět do boje s nějakými Rakušany, ale být tam, kde se opravdu rozhodovalo. Milota z Dědic mluvil o ústupových cestách ještě před bitvou. No, to nemohu říct. Nebyl jsem v dobrých stycích s Milotovým kuchařem. Říkám to jenom pro příklad. Nikomu jsem o té domněnce neřekl. Je to ostatně nebezpečná domněnka, jak jistě chápeš. A tak tě prosím, nechtěj na mě jména. Ani si je nepamatuju. Snad leda jména těch kuchařů. A ta by ti, pane, přece nic neřekla. Uvařil jsi dobře svému pánu potom na útěku? Ano, pane, ano. Byl jsem tenkrát připravený na všecko. I na porážku? I na porážku. Bylo tam švábské jezdectvo, pane. Pícha německého rytířstva. A byli tam rakouští páni. Štýrští a korutanští. Německý rytíř z Rudolfova vojska. Ještě nikdy se nesešlo tolik rytířů jako tenkrát pod korouhvemi Rudolfa Habsburského. Rovina se pestřila barevnými praporci. Mluv o bitvě. Chtěl jsem jenom říct si, že být poražen vojskem tak skvělým není hanba. Porážka je vždycky hanebná. Je-li však vybojována v rytířském boji... Přistup raději k tomu boji. Ano, pane. Bylo tenkrát velmi horko, snad bych dokonce mohl říci vedro. Horko vynech. Chtěl smluvit o boji. Ano. Ale mluvit o boji je těžké, pane. Velmi těžké. Chtěl jsem začít od začátku. Jak nastupovala vojska, potom už většinou zbývá jen prach a křik. A ovšem vítězství. Dobrá, nechceš-li mluvit o boji, tak... Ale já chci. Mluvil bys o prachu, v němž se leskne brnění a o pestrých korouhvích. Už jsem pochopil, jak asi ty vidíš bitvu na Moravském poli. Ale říkali mi, že víš něco o smrti mého otce. Našel jsem jeho tělo. Ty sám? Totiž křičeli, leží tam český král. Kdo křičel? To nevím, na bojišti je příliš mnoho křiku. Ale sjel jsem do toho vyschlého řečiště hned, jakmile jsem ta slova zaslechl. A byl jsem to já, pane, kdo přinesl Rudolfu Habsburskému zprávu, že jeho velký protivník je mrtev. Jak jsi ho našel? Ležel takřka pod koněm. Rozťali mu lebku, pane, a probodli ho několikrát do krku. Víš, jak ho zabili? Nevím, pane, ale musel bojovat statečně. Byl obrácen čelem proti nám. Nebyl zabit na útěku. Kdo to ví? Říkali mi, že v bitvě brzy přestává být jasné, kde je vpředu a kde vzadu. Tvůj otec byl nejstatečnější ze statečných. Byl se do posledního dechu. Jak to víš? Král Rudolf to dal po bitvě rozhlásit. Král Rudolf chtěl ještě povýšit své vítězství. Mohl si přitom dovolit zdůrazňovat statečnost českého krále. Už to byl mrtvý král. Znáš někoho, kdo byl u jeho smrti? Co mlčíš? Znám, pane. Koho? Možná, že ses to doslechl už někde jinde. Byl to Bertold z Emmerbergu. Ano, už jsem to jméno slyšel. Proč to udělal? Král Přemysl Otakar prý mu dal kdysi popravit bratra. Příliš mnoho popravených bratří, jak se zdá. Bratr Miloty z Dědic, bratr Bertolda z Emmerbergu. Přemysl Otakar byl přísný muž. Nebo byl málo přísný. Příliš mnoho bratrů ponechal naživu. To nemohu posoudit, pane. Chtěl bych ještě říci, že se tvému mrtvému otci dostalo všech poct, jež může vítěz dopřát svému velkému soupeři. Jeho ostatky byly vystaveny ve vídeňském chrámu, aby se jim mohli přijít poklonit všichni, kdož kdy měli úctu k českému králi. A přicházeli mnozí? Velmi mnozí, pane. V chrámu trvale hořely svíce a kolem rakve byly shromážděny všechny korouhve, kterých kdy Přemysl Otakar v životě dosáhl. Alespoň ve smrti měl tedy své korouhve zas všechny pohromadě. Thank you.
Už je to tak dávno, králi. Bertolt z Emmerbergu. Nebylo by lepší zapomenout na tu bitvu. Jsi teď zetěm Rudolfa Habsburského. Mně už paměť neslouží, jako dříve sloužívala. A jsem teď tvůj přítel a přítel celých Čech. Proč vzpomínat tě chvil, kdy jsme stáli proti sobě? Požádám Rudolfa, aby tě domluvil. Dobrá, tak co chceš slyšet? Všechno. Od chvíle, kdy jsi spatřil mého otce. Spatřil jsem ho poprvé, když mniši přinášeli jeho mrtvé tělo do Rudolfova tábora. Rozhodl se zlhát. Rozhodl jsem se říci ti pravdu, pane. Ty tedy tvrdíš, že svého otce v bitvě vůbec neviděl? Ne, pane, byl bych se s ním potkal rád, to nezapírám. Jsou lidé, kteří tvrdí, že se jim k tomu přiznal. Mstil si prý svého popraveného bratra. Můj bratr byl lump a zasloužil si svůj osud. Neříkám, že jsem byl nadšen, když ho dal Přemysl Otakar popravit, ale konec konců bratr byl mrtev a jeho zboží tu zůstávalo. Vydělal jsem na jeho smrti a netoužil jsem ji nikdy pomstít. A tvá přiznání? Vůbec nevím, kdy se vynořila pověst, že jsem vrahem českého krále, právě já. Popíral jsem ji. Kolem se usmívali, tvářili se spiklenecky a dávali mi najevo, jak docela dobře chápou, že nechci mluvit o svém podílu na smrti českého krále. Už tehdy jsem nebyl mlád, pane, a byl jsem ještě marnivý. Bylo lichotivé být pokládán za přemožitele českého krále. Hrál jsem roli vraha, přiznávám se ti, byla to dobrá role. Český král byl obětí dost vznešenou, aby ta role byla dobrá. Ale nechci ji hrát před tebou. Ty tedy nevíš, jak otec zahynul? Vím jen, že zahynul v bitvě na Moravském poli. To je vše, pane. Král Otakar vítězný, jež jméno české nes, až k moři baltickému u své Moravy kles. Morava hučí temně a pláče všechen lid, tak jak by v zemi zhynul poslední slunce svit. Tak jak by v zemi zhynul poslední slunce svit. Téhož večera, kdy Václav II. Vyslechl notáře, lehkého a těžkého jezdce, písaře, kuchaře, německého rytíře, mohlo dojít i k jeho setkání se Závišem. Mohli spolu mít tento rozhovor. Ty? Já? Přišel jsi mě dát zabít? Nemyslel jsem si, Záviši z Falkensteina, že sem vůbec kdy přijdu. A já jsem v to doufal. Dřepím tu 2 roky. 2 roky v Bílé věži. Proč jsi nepřišel dřív? Měl jsem strach. Ze mne? Ano. Mám často strach, to přece víš. Když jsi byl mým otčímem, měl jsem tě rád. A proto jsi mě dal vsadit do věže. Možná. Také proto. Ty s těm lotrům opravdu uvěřil, že tě chci zabít? Ne, tomu jsem nevěřil nikdy. A přesto si dovolil, aby mě zavřeli mezi tyhle zdi? Ano, přesto jsem to dovolil. Doposud jsem myslel, že rozumím. Co chceš? Proč jsi přišel?
Chci slyšet od tebe, jak to bylo na Moravském poli. Učíš se prohrávat? Připravuješ se na své Moravské pole? Snad. Dobře pojmenováno. Možná, že se učím prohrávat. Moravské pole mě nezajímá. Vězně zajímá leda to, jde lidi v patách také kat. Budeš mluvit? A ráno? Co bude ráno? Do rána je daleko. Proč ses nesmířil s otcem? Tam začni. Po jeho vídeňském pokoření. Dávno před Moravským polem. Protože mě jeho vojsko hnalo před sebou až k Vídni. Kdybych se byl zastavil, byl bych ti ušetřil práci. Zbývala jediná cesta. A ta byla slepá. Skončila u Rudolfa Habsburského. Můj bože. Nikdy předtím jsem Rudolfa nepotkal. Až do té doby byl pro mne leda spravedlivý, který se jistě zastane Vítkovců proti útlaku českého krále. Spravedlivý. Rudolf Habsburský a spravedlivý. Mohl jsi kdykoliv uznat svou vinu. Mohl se s kotci kdykoliv vrátit. Ne, pane. Přemysl Otakar by mne dal zabít. No a? Je snad smrt to nejhorší, co může potkat rytíře? Máš pravdu. Smrt je někdy menším zlem. A já jsem to věděl i tenkrát. Kdybych tím byl něčemu pomohl, byl jsem ochoten i zemřít. Vydal jsem se tvému otci do rukou. O tom nevím, kdy? Den před Moravským polem. Ty jsi byl na Moravském poli? Ano. Já jsem tam byl. Proč tě otec nedal zabít? Proč? Přemysl Otakar II., český král. Odvažuješ se mnohého, jestliže se mi vydáváš do rukou. Kdyby tě chytili a přivlékli sem mí jezdci, měl bys před sebou už jen jedinou cestu. Na šibenici. Přišel jsem sám. Myslím, že bych si už vždycky vyčítal, kdybych se alespoň nepokusil. Nepokusil oč? O varování, pane. O pomoc. O pomoc mně? Ano, pane. A proto dáváš v sázku svůj krk? Tomu mám věřit, pane z Falkensteina? To spíš věřím, že máš v rukávě dýku a čekáš na svou příležitost. Počítám s tím. Tvůj hejtman si dával pozor a prohledal mě dobře. Škoda. Vlastně bych se s tebou utkal rád. Neposlouchej mě. Jsem král. A nemohu si dovolit špinit se s takovými ničemi. Má jediná zbraň proti tobě může být kat. Sedni si. Ty už nemusíš stát před svým králem se skloněnou šíjí. To směl udělat dřív. Kdybych byl přišel před rokem a pokořil se, byl bys mě ušetřil? Nevím. Sotva. Asi bych vzpomínal na jeden stan před Vídní a před očima bych měl rudou mlhu. Ale možná, že bych tě se skřípěním zubů přijal na milosti s celou tvou vítkovskou verbeží. Věděl jsem, že se s Habsburkem budu muset utkat a možná, že bych dal přednost aspoň jakés také z jednotě českých pánů. Ale ty jsi nepřišel, Falkensteine. Ty jsi naopak ujel za Habsburkem. Přišel jsem dnes. Pozdě. Příliš pozdě pro nás oba. Možná je to jenom zoufalý pokus. Tvůj nebo můj? Proč si, pane, tolik tiskl Vítkovce? Proč si se proti nám dopouštěl tolika nespravedlností? Pokořili jste mě, Falkensteine. Dohnali jste mě až na kolena před Rudolfa Habsburka. A to se nezapomíná. Nerozuměli jsme si. Chápu docela dobře tvůj loňský útok na jižní Čech, jenomže hledám počátek věcí králi. Proč vůbec muselo dojít k Vítkovskému odboji dávno před Vídní?
Co jsi měl proti Vítkovcům tenkrát? Nic. Krom královských práv. Měl jsem proti vám vaši chamtivost, Falkensteine. Lépe řečeno, vy jste měli svou chamtivost proti mně. Pokládali jste jižní Čechy za své a oni nebyli vaše. Pokládali jste královská města za zásah do vlastních práv, ačkoliv přinesla život i do vašich pustých koutů. Vy, Vítkovci, jste si vždycky představovali, že král je tu jen k tomu, aby bránil vaše území, až bude někým napadeno. A pak už k ničemu. Ty prý si vedl roty na Budějovice. Už jenom za vypálení Budějovic patříš na Katův špalek. Ale to všechno ty přece víš. Věděl jsem to, jen jsem to chtěl slyšet z tvých úst. Tak tedy ty nasazuješ krk jenom proto, aby ses ode mě dověděl to, co ve skutečnosti už dávno víš. Nejen proto. Nabízím ti pomoc, králi. Mám 200 jezdců, pane. A jsou věrní. Udělají, co jim řeknu. A to se nedá říct o mnoha jezdcích tvých pánů. Jestliže přikývneš, přepadnu s těmi dvěmi sty během bitvy Rudolfův tábor a zapálím jej. Víš sám dobře, co by to mohlo znamenat pro bitvu? Co za to chceš? Nic. Milost pro Vítkovce. Na něco jsi zapomněl, Falkenstein. Nač? Jsem rytíř. Bojuji v Přilbě. Nerozumím. Na druhé straně v Rudolfově táboře jsou desítky těch, kteří zradili. Všichni rakouští páni. Přísahali bez počtu krát, že na zavolání přijdou pod tvůj prapor. Budou mít na hlavách Přilby a ani je nenapadne, že snad bojují nerytířský boj. Proč bys ty nemohl přijmout mou nabídku? Neříkám, že je skvělá, 200 jezdců není mnoho a třeba nepostačí překvapení. Třeba padnem, ty i já. Ale jestliže je mi to souzeno, chtěl bych padnout na tvé straně, králi. Vím, že to zní podivně. Potom všem, co se mezi námi událo, ale je tomu tak. A ty nemáš právo odmítnout. Nebojuješ přece jenom za sebe. Ty musíš přijmout mou pomoc. Nic jiného ti nezbývá. Něco přece. To neznáš, Falkenstein. Říká se tomu královská čest. Mohu přijmout zradu kteréhokoliv z Rudolfových pánů, dokonce ji přivítám, ale nemohu přijmout pomoc člověka, který léta a vždycky v rozhodujících chvílích zrazoval mne. Pane, chápu tvou hrdost. Snad můžeš padnout a uchovat si čest, ale tvoje čest bude brzy lhostejná poražené zemi. Lidi se nenasytí ctí a požáry nebudou hořet o nic míň, jestliže král uchoval svou čest. K mé cti by bylo patřilo stát proti tobě. Ale přišel jsem za tebou. A přijmeš-li mou pomoc a zvítězíme-li, pak budou moje jméno vláčet bahnem u každého stolu, u kterého se bude žvanit o bitvě na Moravském poli. A těch stolů nebude málo. Dvojitý zrádce. Jaké příjemné sousto pro lidi, kteří se nikdy ničeho neodvážili. A přesto jsem přišel. Dobrá. Přivedeš ještě v noci svých 200 jezdců sebou do tábora a zítra se můžeš rozjet proti Habsburkovi. Pane, mých 200 jezdců má smysl jen souli v Habsburkově týlu. Pak je tedy obětuj nesmyslu a přijeď zítra padnout. Přijmeš potom Vítkovce na milost? Ne. Snad kdybych byl sám, snad bych to i udělal. Ale nejsi sám. Musíš rozhodovat osudy Vítkovců i celé země. Takže jdi. Bylo příliš horko na takový spor. Myšlenky jsou líné
A čím ještě línější. Možná je to dobře. Jdi. Proč tě otec nedal zabít? Byl příliš hrdý. Nestál jsem mu za hřích. Já tě dám zabít. Nejsem dost hrdý. Já vím. Nemůžeš mě přece pustit a tvářit se, že se nic nestalo. Už dlouho to vím. Co víš o Moravském poli? Nic. Nebyl jsem na Moravském poli, neviděl jsem tu bitvu. Nechci o ní nic vědět. Nikdo o ní nic neví. Dokonce ani ti, kteří tam byli. Vedro a prach. To je jediné, v čem se všichni shodují. A ještě zelené kříže a červené kříže, heslo Praha a heslo Řím. To je téměř vše, co se o té bitvě můžeš dovědět. A potom, že Milota zradila, zase, že nezradila, byl se do posledního dechu. Že Bertolt z Emmerbergu vraždila, zase nevraždila. Že bitvu vyhrála uherská jízda nebo nevěrnost českého panstva. Jisté je jediné, že otec prohrál a potom snad ještě, že bylo vedro. Že porážku zavinil záviš z Falkensteina, to přece také tvrdí všichni. Všichni ne, ale většina. Nezajímá mě bitva na Moravském poli. Mne ano. Já o té bitvě nemám co říci. Neviděl jsem z ní ani jediného mrtvého. Vlastně. Ano, jednoho ano. Přemysla Otakara. Ty jsi měl tu odvahu? Ano, měl. Několik dní jsem ji sbíral, ale nakonec jsem do toho vídeňského chrámu šel. Byl to opravdu otec? Ano. Byl to Přemysl Otakar druhý a byl dokonale mrtev. Mnozí tenkrát plakali. Ty též? Já též. Zní to neuvěřitelně, ale já též. Víš, kdo ho zabil? Vím. Sám pro sebe jsem ho chtěl znát. Mluv, na co čekáš? Zabili ho opilí švábští žoldnéři. Přemysl Otakar zahynul nedůstojně jako oběť zlodějů. Kde byli všichni, kteří ho měli chránit do poslední kapky krve? Nevím. Ve chvíli smrti byl sám. Myslím, že Rudolf Habsburský vděčí těm dvěma švábským lumpům za mnohé. A přece se ho báli. Rudolf Habsburský by neváhal potrestat vrahy Přemysla Otakara. Takové gesto by vypadalo vznešeně. Někdy si představuji, že se do dneška neodvážili prodat zbroj Přemysla Otakara a že si s jeho přilbou hraje nějaké žoldnéřské dítě na zapadlé švábské tvrzi. Možná si hraje právě na Přemysla Otakara. Neboť od té doby nebylo slavnějšího rytíře v křesťanstvu. Já jsem si chtěl hrát na Přemysla Otakara. Ano. Dokonce i já. Ty? Ty jsi jim nemohl být. To bych musel já jsem král. A ví Bůh, že to neříkám hrdě. Někdy se svému zpovědníku zpovídám z úzkosti z toho titulu a nevěří mi. Nevěří, že někdo může mít úzkost být král. Ty bys to možná pochopil, ty ano. Ty jsi mne znal. Jediný král, jehož jsem znal já a jímž bych chtěl být, byl můj otec. Pro tebe už měl být Václav navždy jenom mstitelem Moravského pole. A Moravské pole nebyla má bitva. Záviši příliš se bojím, než abych kdy nechal dojít k Moravskému poli, a tak je nechci odčinit. Chci na ně zapomenout. A chci, aby na ně zapomněli i jiní. Na bitvu na Moravském poli se nedá zapomenout. Ale ano. Už dnes o ní nikdo nic neví.
Jen prach a vedro a porážka a smrt. To je všechno, co zůstalo. Já nezapomenu. A právě proto zemřeš. Vyměníš bitevní meč za katovský? Hledám svůj meč. A prosím Boha, abych jej našel. Nemám rád krev záviši. Vědět, rozumíš? Teď vím. Teď třeba lecos vím. A vědění by mohlo být mým mečem. Například víš, že jsi vlastně zbabělec. Záviši. Už nechceš nic jiného, než vrátit mne a tuhle zemi ke dni svatého Rufa, kdy nad jednou moravskou plání vládlo vedro a smrt. A čím víc let uplynulo od toho dne, tím je tvá touha pošetilejší a nesmyslnější, až nakonec z ní zbude jenom pomsta a uražená ješitnost. Jsi zemský škůdce záviši, je to tvůj osud. Jsem záviš z Falkensteina. Vítkovec, manžel královny vdovy, tvůj otčím. A zároveň poslední padlý z bitvy na Moravském poli. Ta bitva skončila. Zbyla jen hořká chuť porážky a naučení z ní. Jsme-li schopni se učit. Bitva na Moravském poli je zapomenuta. Všeho všudy bylo tenkrát vedro a něco v nás zemřelo. To je vše.